povíme o tom, co dělat, když jste se prostě s někým nepohodli, nebo se někdo s váma rozešel, nebo jste se s někým opravdu přestali bavit. A bylo to fakt jako na kordy, bylo to špatný, hodně zlý, prostě drastický, úplně zákeřný, jak si dokážete prostě představit. Jo. A taky znáte ten pocit, když se takhle s někým jako rozmocíte a že prostě pak se toho člověka bojíte úplně potkat, nebo máte z toho nervy, nebo prostě jste z toho nesví. Jako když ho vidíte, tak vás úplně píchne u srdce, jako, nebo je vám špatně, nebo prostě tak. Znáte to? Já si myslím, že hodně lidí to zná a jako hodněkrát jsem to já zažila na sobě, hodněkrát jsem to i viděla na jiných lidech. I mi to říkali kamarádi, kamarádky, prostě je to prostě špatný, je to na hovno. Řekněme si to takhle, je to na hovno a prostě když se takovýhle zlý věci stanou, tak se prostě stanou. A člověk, i kdyby je rád vrátil, i kdyby to rád napravil, tak to prostě nikdy nejde, protože prostě některý lidi si nedají říct, anebo jsou tady mezi náma lidi, kteří jsou vyloženě zlí. Musíme si to přiznat, někteří lidi prostě jsou zlí. A co s tím můžeme dělat? Tak nejlepší, co na tohle prostě funguje, bejt prostě ten klid si opravdu jako sugerovat vyloženě, bejt v klidu, dělat, že neexistuje, jako kdyby tam nebyl, nebyla prostě, dělat, že tam není ignorace, naprostá ignorace, usmívat se a nejlíp jít třeba s někým, nebo třeba mít sluchátka, nebo třeba prostě nějak se usmívat, vypadat prostě nad věcí, úplně nad věcí prostě, jako usmívat se, být vyřechtaný, jo. Dělat, jako kdyby tam nebyl a dělat tak, jako kdybyste měli nejšťastnější den v životě. Prostě já vím, že je to strašně těžký a někdy to fakt jako je křečovitý, nebo prostě, že se člověk do toho vlastně nutí, nebo třeba je to takový blbý se do toho jako stavu štěstí nebo radosti dostat. Je to těžký, znám to, jako fakt to jde na sílu. Ale v konečné fázi, když to uděláte, tak je to to nejlepší, co můžete prostě udělat v tu danou chvíli, v ten daný okamžik, protože prostě tím, jak to, si to takhle sugerujete, tak příště už ten pocit už vám bude nabíhat líp, už to bude takový, že se to naučíte a bude to pro vás lepší, celkově pro váš klid, budete se s tím líp vyrovnávat, budete víc v klidu, už při příštím nějakým dalším prostě setkání nebo náhodnému setkání budete prostě lepší, budete připravenější, bude vám to už i samo od sebe nabíhat, takže pro sebe uděláte to nejlepší, co můžete. A pro toho dotyčného, pro toho dotyčnou, to bude záludná otázka. Proč se tak tváříte? Proč jste v klidu? Proč jste šťastný? Neměli byste se ho bát? Neměli byste cítit výčitky? Neměli byste, já nevím co, skolabovat? Neměli byste jít najednou, ježišmarja, já ho ji vidím, jdu si to střelit? Prostě jo, ne, vůbec. Ať mu to hezky vrtá hlavou, čím to je. Jestli jste zamilovaný, jestli jste šťastný, jestli jste v klidu, jestli jste se přesto přinesli, jestli vám to jedno. Důvod je už přeci jedno, ne? Proč to tak je? Přece hlavně je důležitý, abyste to udělali pro sebe. A když jste trošičku, jakože si říkáte, trošku to poškádlíme, tak nejlepší reakce je prostě ignor a bej nad věcí. Takže zkuste.